Ahoj, jmenuji se Radka Štroblová a jsem nezávislá certifikovaná instruktorka znakové řeči pro batolata programu Baby Signs. Toto je moje dcera Mariánka. Na Mariánku znakujeme doma od 8 měsíců a začala sama znakovat v 10 měsících. Dneska jí bude skoro 15 měsíců a znakuje mezi 30-40 znaky, ale s tím, že některé znaky už opouští, protože začíná nahrazovat slovy. A toto je znakující medvídek Bíbo. Je to náš znakující kamarád, který nám pomáhá učit se znaky a Mariánka ho má moc ráda. Vy? Tak ještě jednou ukaž, jak se dělá mimi. Takhle je mimi. Ano. Šikulka. Co to je? Motýlek. Takhle se dělá motýlek. No, motýlek. Tohle je rybička, co děláš, vy? Co je tohle? To je pejsek. Pejsek. Tak, co je tohle? Ptáček. A jaký ptáček? Takhle je ptáček. Méďa. Jaký méďa? Takhle je méďa. Šikulka, ano. Tak, co ještě? Co je tohle? Ovečka. B. Tak, co se ještě podíváme, co tady máme. Co je tohle? Kočka. A jak se dřív ukazovala kočičku? Takhle, kočka. Kočka. No, dneska už to říkáš, dneska už ji neukazuješ, vy? No, ano. Tak, co tady ještě máme za obrázky? Co je tohle, Mariánko? Prasátko. A jak je prasátko? Ukaž, taky umíš. No. To má máma Mimi, viď? Hele, a co tady Méňa dělá? Papa, ano, papa. Tak, a co je tohle, Mariánko? Žába, ano. Žába. A co je tohle? Taky umíme. Kravička. Ukaž, obě ručičky ukážu. Knížka. No, mašinka. Počkej, a ještě tady něco je, a tohle taky umíš. Co to je? Letadlo. Letadlo, viď? Letadlo. No, tohle už jsme ukazovali. Ryba. No a tohle taky už umíš. Slon. Slon, ano. No tady je pipi, ano, to je ptáček. Jak je ptáček? Ptáček. No a tady? Světlo. Kde je tady světlo? Je tamhle světlo? Světlo. Světlo, vy? Co to je? No co to je? Je to králík. Jaký králík, Mariánko? Ano, králík. Nebrání tam tu knížku. Co je tohle? Slon. Toho už jsme dělali, vy? Slon. Tady? Pipi, ptáček. No, tak si otoč stránku. Co tam ještě je? Když se jdeš koupat, jak ukážeš, že se jdeš koupat? Koupat. Mariánko, jak je koupat? Takhle je koupat. Takhle je koupat, no. A co to máš na nožičce? Bačkůrky. Takhle jsou boty. Ukaž boty. Tak jsou boty. Tak. A teď zkusíme to jídlo. Jo. Ještě, Mariánko, a jaké čepice? Nosíme čepici na hlavě, ano. A ještě ukaž, jak jsi veliká. Obě ručičky ukážou. Jak jsi veliká? Takhle jsi veliká, vy? A malá. Děláš mámě malá. Pohledíš. Ne, hotovo. Tak už ne, hotovo.